Ty pičo. Vole, tak já stala pičem, já jsem si že to nevadí, jak kurva myšák, vole. No to mě poser, Ej, vole. tak to teda. To mě poser. To mě poser, ty to pičo. Ty kokos. No na to si musí dát, aby je to šíření. A to chceš ještě řídit, pičo? Tak to tady ještě dlouho nebylo. Já taky dlouho nebudem. Hoši, a chvilka klidu, jo? Pro diváky. Počkej. Tak teď.